Tak dobrý den, já vás tady vítám na přednášce Psychologie výživy a ne jak jednoduchými triky podpořit trávení. Já jsem Žaneta Kremsa, jsem zakladatelka Institutu funkční medicíny a výživy a pod tímto institutem vedeme kliniku funkční medicíny, na kterou nám chodí klienti s různými chronickými onemocnění nebo strávícími problémy. A často se nám právě tam stává, že jakmile my jim vyřadíme ze stravy jednotlivé potraviny a oni se vlastně zaléčí, začne se jim dařit lépe, tak oni potom mají strach zařadit ty potraviny zpět do svého jídelníčku, protože se bojí, že se jim ty jejich zdravotní potíže vrátí. A i když už mají vlastně to trávení zahojené, tak přesto kolem toho jídla mají ty negativní myšlenky. A právě ty negativní myšlenky, které uh, si spojují s těmi jednotlivými potravinami, s tím jídlem, tak to je právě problém, který, uh, nebo problematika, kterou my se budeme dneska zabývat uh, na této přednášce. Ty negativní myšlenky je jeden z těch faktorů. Druhý z faktorů je právě závratné tempo, který se týká, kterým vlastně my žijeme tady v dnešním životě a týká se to vlastně každého z nás. My se životem pohybujeme opravdu příliš rychle, Ráno se probudíme a hned, máme, hned myslíme na ve všechny povinnosti, které nás ten den čekají. E, něco na sebe hodíme, jdeme připravit pro děti snídani a svačinu do školy, nakrmíme kočky, psa, zalijeme květiny, pak se něco posnídáme, pokud teda nedržíme e, přerušovaný půst. Potom odvezeme děti do školy nebo jedeme do práce v práci si otevřeme počítač, podíváme se, kolik nám tam od večera přibylo nových e-mailů a zděsíme se, jestli to stihneme do další schůzky. A potom už jedeme, jedeme a jedeme, až vlastně je čas na oběd. A jak takový oběd potom vypadá? Buď jedeme, jdeme na oběd do blízké restaurace, kterou máme u práce, nebo si, vezmeme, nebo si objednáme oběd do práce, a nebo si vezmeme, máme nějaký oběd z domova. No a když jdeme někam do, do té blízké restaurace, tak tam jdeme s kolegama z práce a opět se bavíme o práci. Může to být příjemné, příjemná společnost, ale přesto je to pracovní, pracovní prostředí. Když jíme v práci, tak někdo si možná třeba na to vyhradí čas ale co znám, tak většina, většina, mých kolegů sedí u počítače a kouká, kouká, tady vám ukážu takový obrázek, kouká do monitoru, toho třeba telefonuje, řeší a prostě toho jídla si vůbec, vůbec mu nevěnuje tu pozornost. Vlastně, když my si během toho, během toho jídla nevšímáme, nevšímáme toho toho jídla jako takového, ale jsme prostě nest, ne, uh, uh, netěšíme se z něho, neužíváme si ho, nevychutnáváme si ho a prostě myslíme na tu práci, tak to tělo se dostává do toho fyziologického stresu. Tadyhle se podívejte na výsledky z přístroje First Beat, který měří stresovou zátěž pomocí monitorování srdeční frekvence. A tam vlastně vidíte červeně znázorněná je stresová zátěž, zeleně je klidová, taková jako rekonvalescence, a modře je tam vidět vyšší fyzická aktivita. Takže když se na to podíváte, tak vidíte, že třeba tady ten muž, který byl monitorován, tak v 8 hodin 30 minut vstál a do nějakých pěti hodin byl v neustálém stresu. Potom tam měl nějaké domácí práce kolem, z 18. hodiny, kdy vlastně to jediné je, že vypnul ten, ten, mozek, vlastně neuvědomoval si ten stres a vlastně u té aktivity jako by vypnul, takže se nějakým způsobem uvolnil. Potom tam měl kolem 7. hodiny fyzickou zátěž, byl si zacvičit, potom řídil 45 minut auto, zřejmě, zřejmě se přesouval třeba z fitness centra domů, to zase bylo opět ve stresu. Potom se díval na televizi. Všimněte si, že když se dívá pod, kolem půl desáté, tam má televizi, díval se hodinu a půl a opět to byla stresová zátěž, protože náš mozek nerozpoznává, jestli to, co my se díváme v televizi, tak jestli se to odehrává ve skutečnosti, anebo je to na televizi. Pro, pro naše tělo je to pořád stresová zátěž. No a potom on si šel lehnout kolem té 11. hodiny, ale vidíte, že až v jednu hodinu on se vlastně pohroužil do toho hlubokého spánku a to tělo se začalo regenerovat. A tady se podívejte na diagram vlastně tří dnů. Ten, když se podíváte nahoru, tak tadyhle ten starting level je, kde on vlastně začal a vlastně mu klesala ta energie, ty baterky mu vlastně ta, uh, ta odolnost organismu se mu snižovala. Potom večer si ty, trošku ty baterky dobil, tam máte ty dvě plus, jak spal. A druhý den měl nějaký zase trošičku už nižší ten počínající uh, startovní pozici. A zase to šlo dolů, dolů, protože měl neustálý stres, klesalo to. A potom si zase trošičku ty baterky dobil. Třetí den zase další stres, stres, stres a pak si ty baterky dobil trošičku víc. Zřejmě, protože to byl pátek, tak to bylo podmíněno tím, že přicházel víkend a on nemyslel na to, že má tolik těch povinností a vyspal se lépe. Co to znamená? Že když se podíváte, tak on začíná na nějaké úrovni a po těch třech dnech končí o dost níže. To znamená, že kdyby šel tímhle s tím tempem dál a dál, tak se dostane do syndromu vyhoření. Potřebujeme dostatečně odpočívat, aby se to naše tělo mohlo zregenerovat. Tadyhle máte výsledky z přístroje Max Pulse, kterým my měříme u nás na klinice právě stresovou zátěž organismu. Tadyhle vidíte ten červený vysoký sloupec to měří sympatikus, o kterém si tady budeme za chviličku povídat, a modrý je parasympatikus. Správně by to mělo být vlastně mezi těma černýma šipečkama nebo prostě to úrovní. Tady vidíte, že ten sympatikus, který je vlastně ta stresová zátěž, tak je úplně vyhnaný vlastně nahoru, kdežto ten parasympatikus, což je ta klidová, klidový stav taky tam úplně na minimum. A kdyby to vlastně takhle šlo dál, kdyby ten člověk byl neustále v tomhle tom poměru, tak opět tam dojde k tomu syndromu vyhoření. Tadyhle potom dole si můžete všimnout, že je tělesný stres velmi vysoký, mentální stres vysoký a stresová odolnost je taková jako průměrná. Pokud by ten člověk měl tyhle výsledky dlouhodobě, tak vzhledem k tomu velkému tělesnému stresu a mentálnímu stresu, tak ta stresová odolnost bude velmi klesat a zase opět by tam došlo k tomu stre, uh, syndromu vyhoření. To se samozřejmě v první řadě je potřeba řešit uh, uh, příčinu toho stresu, co nás stresuje, co tam je ten uh, stresor jako tělesný a mentální a snažit se ho eliminovat a posílit tu stresovou odolnost například různými adaptogeny nebo uh, medicinálními houbami nebo hořčíkem a podobně. Uh, my tady ten Max Puls máme teď tady u nás na stánku, který je, myslím, že to je B56, máme tam stánek jako Institut funkční medicíny a výživy, takže když by vás to zajímalo, tak vás tam můžeme proměřit, to měření trvá pět minut, a tady na festivalu to děláme se 75% slevou, takže pokud vás to zajímá, tak doporučuji, abyste se tam přišli k nám přeměřit. Tak a proč je vlastně ten stres, o kterém jsem tady teď mluvila, jak je spojený vlastně s tou výživou? Možná, možná jste už slyšeli pojem osa, mozek, střevo a i, asi už někteří z vás, třeba když byli zamilovaní, tak cítili motýlky v břiše, nebo když vás čekala nějaká velká stresová událost, tak jste měli naopak stažený žaludek, nebo jste mohli mít i střevní problémy. A je to z toho důvodu, že to spojení osa mozek je vlastně propojeno něk několika faktory. Jeden z nich je nervus vagus, což je bloudivý nerv. A je to vlastně velký Nebo největší uh, nerv, který spojuje právě mozek a střevo. A to spojení nebo ta komunikace mezi, mezi, os, uh, mezi mozkem a střevem probíhá obousměrně. Uh, to spojení mozek a střevo uh, ovlivňuje i neurotransmitery, které právě se produkují uh, ve střevech, jako je například serotonin, který, uh, který navozuje pocit štěstí. A nebo třeba GABA, která vlastně má takové jako projevy úzkosti a strachu. Tak to jsou neurotransmitery, které se právě produkují v našich střevech. No a v neposlední řadě má na to vliv velký vliv naše střevní mikrobiota, která je vlastně usazená v našich střevech a ta ovlivňuje na až vůbec nervový systém, imunitní systém, hormonální systém a tak dále. Tadyhle už se můžeme podívat na náš autonomní nervový systém, a právě který je rozdělen na ty dvě větve. Jeden je sympatikus a parasympatikus. To, je právě, to jsou ty dvě faktory, které byly možné změřit na tom přístroji Max Pulse. Takže sympatikus, ten, ten se, vlast, se, aktivuje, když my jsme v nebezpečí, když my, jsme ve stresu. Představte si, že, že vás honí nějaký predátor, a chce vás zabít. Prostě tady mám třeba na toho obrázku nějakého tygra, nebo co to je. A v tu chvíli se vlastně vá, váš organismus přepne do, do sympatiku a krev vlastně z orgánů, z těch vnitřních, se přesměrovává do mozku, aby vy jste v tu chvíli mohli pohotově uvažovat, aby vy jste mohli zareagovat, co musíte udělat, abyste v tu chvíli přežili. Pak se tok krve přesměrovává do, do končetin, do rukou a do nohou, abyste mohli co nejrychleji utíkat, měli co největší sílu. Zrychlí se vám dýchání, aby vy, když vlastně budete utíkat, abyste to vůbec jako udýchali a, a zvýší se práce oběhové soustavy, a, mobilizují se zdroje energie. Takže všechno, vlastně veškerá, ta, veškerá funkce našeho těla je zaměřena výhradně na přežití. A protože je vlastně, se to zaměřilo právě na to přežití, tak v současnou chvíli vlastně ta krev již neproudí do žaludků, do střev, do jater a podobně. A to trávení jako takové se ta schopnost trávit se dramaticky sníží. Parasympatikus to je vlastně stav, kdy my jsme naopak v klidu, kdy my nepotřebujeme řešit nějaké život ohrožující situace. A je to právě stav, ve kterém je to trávení naopak stimulováno, ta krev proudí do toho žaludku, do, do jater, zrychluje se nám, teda sníží se ta srdeční frekvence, zpomalí a prohloubí se dech, stimuluje se tvorba slin, ve kterých máme vlastně trávící enzymy a tady si můžete přečíst veškeré ty funkce, které podporují ten trávící systém. Bohužel my si vlastně jako neumůžeme vědomně přepnout, jestli chceme se zrovna nacházet v sympatiku nebo parasympatiku. Tohle je vlastně úplně dokonalý obraný mechanismus, díky kterému my jsme schopni přežít, ale nemůžeme ho nějakým způsobem ovlivnit. Nicméně můžeme náš organismus ošálit, aby si on myslel, že my v tu chvíli ve stresu nejsme. Můžeme to udělat například tak, že budeme vědomě dýchat, že zpomalíme náš dech. Když si třeba představíte obraz, tak můžete dýchat podél toho obrazu. To znamená, že po jedné straně budete jako nahoru, což je nádech. Nahoře po té horní straně vlastně zadržíte dech. Důlu je výdech a zase podél je zase zadržení dechu. A vy, když budete takhle vědomě dýchat, tak to tělo si bude myslet, že mu zřejmě žádné nebezpečí nehrozí a proto není potřeba aktivovat ten sympatikus a zapne se ten parasympatikus. Stejně tak je to třeba s příjemném stolováním, Vy, když když si třeba představíte tadyhle situaci, že sedíte u moře, prostě se svým přítelem, máte tam krásnou romantickou večeři, svítí tam svíčky, hraje krásná hudba, tak v tu chvíli vy tam nemáte žádný stres, vy jste v naprostém klidovém stavu a ty trávící schopnosti jsou úplně maximálně stimulovány. Další, co aktivuje parasympatiku, jsou různé meditace nebo zpívání a chanting. Pohled na obzor. Když se podíváte na obzor, tak to vlastně taky automaticky vás přepne do toho parasympatiku, protože tělo si vlastně tak nějakým způsobem se rozhlíží potom nebo zmonitoruje, co se kolem vás děje, zmapuje si, jestli vám tam nehrozí nějaké nebezpečí. A když vidí, že tam žádné nebezpečí nehrozí, tak se vlastně přepne do toho parasympatiku. Takže vy, když se podíváte na ten obzor, tak to tělo se tam automaticky takhle přepne. Pobyt v přírodě taky aktivuje parasympatikus. A další faktory, kterými můžete podpořit trávení, můžou to, být, můžou to být požehnání a rituály, které vytváří fyziologický stav klidu. Vy, když vaříte, tak vařte s úctou a s láskou. Ideálně vařte s dětmi, aby i vaše děti vlastně si navnímaly ty potraviny ještě před tím, než je budou konzumovat, aby si to užili, aby ochutnávali, aby čichali, protože tím, že vlastně už vy čicháte, ty jednotlivé potraviny, tak je to vlastně takzvaná kefalická tva, fáze trávení, Kdy se vám už začnou automaticky zbíhat sliny, ve které, které obsahují enzymy a které potom následně tráví ty jednotlivé živiny? Před každým jídlem je také velmi pozitivní, když, když si řeknete modlitbu nebo afirmaci. Dříve se modlilo před jídlem velmi běžně. Dneska už to není takový náš zvyk, ale třeba ty afirmace si můžete dělat také. A vlastně vy, když si budete říkat tu modlitbu nebo tu afirmaci, tak zase vás to přepne do toho parasympatiku, protože vy se v tu chvíli zastavíte, budete si vlastně jenom myslet na to jídlo a tak nějak se automaticky sklidníte. Tady jsem vám napsala takové afirmace, které si můžete tak nějak jako použít. Třeba jsem vděčná za toto úžasné jídlo, mé tělo se uzdravuje a sílí s každým soustem. Mám radost toho, že jsem si vybrala jídlo, které je výživné a chutné, anebo naplňuji toto jídlo s láskou. Samozřejmě to je taková inspirace, jenom abyste viděli, že v nějakém takovém stylu vy se vlastně můžete nad tím jídlem zastavit a říct si nějakou takovou hezkou myšlenku, která, která navadí, navodí ten pocit toho klidu. No a v neposlední řadě také třeba poděkování tvorům a rostlinám. Vy, když jíte, tak mějte úctu vlastně k těm tvorům, které vám tu potravu dali, a rostliny. To znamená, že neplýtváte jídlem, prostě jste vděční za to, že díky nim vy si tady to jídlo můžete dát a. Uh, také to navazuje pocit toho, toho, klidu. Rituálem může být i krásné prostřední stolu. Když uh, si vzpomenete na tu fotku, kterou jsem tam dala z té romantické večeře u moře, tak když vy si třeba doma uh, rozsvítíte svíčku na stole, pustíte si tam hezkou hudbu nebo cokoliv, co vám třeba připomene to prostředí, které, vás, uh, které je pro vás ideální, tak vám to taky opět navodí ten pocit klidu. Takže stačí třeba jenom malá stíč, svíčka, hezky prostřený stůl a dát si červené víno k tomu, k tomu jídlu. Všechno to vlastně vás bude házet opět do toho klidového stavu. Tak, další, co je důležité, co se týká trávení, je, abyste vylepšili kvalitu toho svého jídla. Vy, když budete. Jíst vědomě, budete jíst opravdové, čerstvé potraviny, budete jíst potraviny v biokvalitě, lokální a, a tak podobně, tak budete mít mnohem lepší pocit, že vlastně pro to svoje tělo děláte to nejlepší. Samozřejmě v rámci svých možností ne každý si může dopřát jíst veškeré potraviny v biokvalitě a lokální a sezónní a podobně, ale myslete na to, že veškeré tady ty faktory vlastně zvyšují ten potenciál těch živin v těch potravinách a vy budete mít jednak ten lepší pocit, že pro sebe děláte to nejlepší a také se nebudete muset předspávat, protože vlastně to jídlo, když je čím je jako bohatší, čím je lepší ta kvalita, tak tím méně vy ho potřebujete, protože vy ucítíte, že jste zasyceni, protože je bohaté opravdu na ty živiny, takže se nebudete muset přejídat. Důležité, teda ještě se k tomu vrátím, je, když budete jíst jako vědomě, tak uh, uh, myslet na to, uvědomovat si, že teď už to vlastně stačí, že teď už si nepotřebujete, uh, že už jste zasycení. Uh, třeba uh, my u nás na klinice děláme ještě DNA testy, DNA Health, který, uh, jeden z těch faktorů, který se tam mapuje, tak je uh, faktor, který uh, jestli vy umíte poznat, že jste opravdu zasyceni. A třeba můj manžel, mu vyšla právě genetická mutace taková, který on tu základku nemá, on nepozná, že, že je zasycený a musí opravdu jíst velmi, velmi vědomně, aby, aby poznal, že opravdu teď už, teď už je to opravdu dost, že teď už se najedl a kdyby najedl vědomně, tak on je schopen sníst opravdu všechno. Takže... Uh, Jste vědomně, můžete si klidně změřit taky ty genetické testy, je to moc zajímavé, co tam všechno vyjde. A, a vědomě. Tady další vlastně slide, který mám, je kdo jí. Uh, tadyhle jsou vyjmenované takové jako různé archetypy, které vlastně my všichni tak, uh, tak nějak máme v sobě. A zkuste si třeba, když si sednete k tomu stolu, zamyslet se na tom, který ten váš archetyp si sednul teď za vás k tomu stolu. Může to být matka, otec, nebo manželka, manžel, sabotér, dcera. Zkuste si tak nad tím zamyslet a popřemýšlet, proč tam zrovna přišla tahle ta postava. Proč přišla, jaký, jestli vědomně, jestli sabotuje, jestli prasí, co, co vlastně, jaká ona je a s jakým záměrem tam přišla. A pokud je to postava, která vlastně vám nevyhovuje, tak ji zkuste porozumět, zeptat se jí, co tam dělá, co potřebuje a nějaký tak jako pomoc a pak ji poslat dál a pozvat se tam nějakou postavu, která umí dělat dospělá rozhodnutí, umíst vědomně a krásně. Já třeba za sebe z těch mých postav tak nejhorší matka, která si vůbec neužívá vlastně to jídlo a vlastně kouká na to, jak její dcera jí, jestli jí všechno, jestli se tam v tom nějak není mrá jestli jí zeleninu a podobně. Takže já, když jim a mám tam tu postavu matky, tak já jsem totálně ve stresu a z toho jídla vlastně opravdu si beru co nejméně živin. Když to, když si tam pozvu svoji vnitřní bohyni, tak ta se nají úplně nádherně. Ty je to všechno jedno, ta si tam to jídlo užívá a je to úplně o něčem jiném. Takže zkuste se taky nad tím zamyslet a zvát, zvát si tam tu postavu vaší, která, která se nají nejlíp a která si to nejvíc užije. Tadyhle jsem vám dala. Slide s rytmem, který je vlastně taky důležitý nějakým způsobem následovat nebo se ho uvědomovat a přizpůsobovat si vlastně ten denní režim. Tady jsou vlastně, co to znázorňuje? Je to křivka naší tělesné teploty. My, když ráno se probudíme, tak automaticky, když otevřeme oči, tak nám začne stoupat tělesná teplota. Tadyhle vlastně ten člověk se budí někdy kolem sedmé, osmé, možná v osm hodin a hned, jak se probudí, tak mu ta teplota začala stoupat. Kolem 12. hodiny je vlastně na nejvyšší, nejvyšší, úrovni. Je to i spojené vlastně se sluncem, protože ve 12. Vlastně, nebo v poledne je slunce vlastně přímo nad obzorem a je to vlastně náš metabolický vrchol trávení. Potom kolem 15. hodiny vlastně ta teplota naše klesá a zase stoupne kolem 5. hodiny, 5. až 19. kde je vlastně ideální si v tu chvíli dát večeři. Takže když my se to takhle podíváme, takže kolem 8. to vychází na snídani, kolem 12. na oběd, kolem té 6. A 7. hodiny tam je vlastně čas na tu večeři. To jsou, to jsou, fáze, kdy ten náš metabolismus nejvíc pracuje, protože je nejvíc rozehřátý. Když se podíváte potom kolem té 15. hodiny, tak tam vidíte takový propad. Jo, možná jste si všimli, že třeba po obědě jste takový jako unavenější. V tu chvíli vlastně ten, právě ta teplota naše klesá a to trávení, to trávení, ta schopnost toho trávení se taky jako snížila. V tu chvíli vám nedoporučuju, abyste si nedávali kávu, která vlastně vyhání ten organismus, jako stimuluje ho. A mohlo by to jednak právě, to tělo si v tu chvíli potřebuje odpočinout. Nechte ho, ať si on si klidně, ať se sklidní, ať si odpočine. A tu kávičku si dejte až třeba právě kolem té páté hodiny, kdy ten metabolismus je vlastně zase, vlastně to stoupá stejně taky. I bez té kávy. Tady se můžete podívat na orgánové hodiny podle čínské medicíny, které vlastně s tím tak nějak korelují. Když se podíváte, tak tadyhle mezi 7 a 9 hodinou, kdy my jsme se tam podle, toho, podle té křivky, podle těch, té teploty, tak tam nám vycházelo, že vlastně je to ideální čas na snídani a podle čínský, orgánových čí, čínských hodin, tak tam je vlastně, to je hodina žaludku, kdy, kdy je vlastně ideální čas také na to, na to, jídlo. No to je obráceně, takže to jde špatně přečíst, ale tam žaludek, může přijat nejdůležitější jídlo dne, tělo by mělo být v teple. Potom mezi 11. a 13. hodinou, to je hodina srdce, jídlo vstupuje do krevního oběhu, Uh, taky jsou rozváděny po těle, takže to nám zase vychází s těma, s těma křivkama teplotníma, co tam byly předtím. A kolem té sedmé hodiny, kdy my tam máme krevní oběh, aktivita oběhového systému, vysoká vnímavost a vstřebávání látek. Takže i podle, vlastně té čín, podle těch orgánových hodin čínské medicíny, tak opět to, to dává smysl a měli bychom se tím alespoň inspirovat a následovat vlastně to, na co my jsme zvyklí nebo přizpůsobení. Tak jsem se tady zmiňovala, že důležitý je, když vlastně vy sedíte u toho jídla, tak abyste si to jídlo vychutnávali. Dříve než se zaměříte na to, co jíst, naučte se jak jíst. To znamená, všímejte si toho, když, co máte vlastně před sebou na tom stole. Často se stává, že tam máte jídlo a ani si vlastně neuvědomujete, jak chutná. Máte představu, že teď tam máte rajče, takže to chutná jako rajče, a pak, když se nad tím zamyslíte, tak, tak zjistíte, že to rajče je úplně mdlé, prostě nemá žádnou chuť. Opravdu jí, jí vlastně ten náš mozek po paměti a ty chuťové pohárky, opravdu jim nevěnujeme pozornost. Takže zkuste, zkuste si to jídlo víc uvědomovat. Já třeba jsem četla knihu Pomalá dieta, se to jmenuje. A tam Mark David, který založil Institut psychologie výživy nebo Institut of Psychology of Eating, tak ten se zaměřuje hlavně na klienty nebo na, na ženy, které chtějí hubnout. A právě to řeší takovými různýma metabolizérama, vlastně ne, nevyřazuje, nedělá kalorické restrikce, ale chce, aby oni jedli vědomně a aby jedli s tím, aby si to jídlo užívali. A řeší tam právě i různé trávicí potíže a měl třeba klienta kterého, který jedl vždycky v autě, prostě si zajel do mekáče, něco si tam koupil v drive v drive a potom to jedl po cestě zpátky do práce a on mu říká, klidně si ten hamburger, nebo co si to tam dává, klidně si ho sněz, já ti nemusíš ho vyměňovat, ale nechci, aby si ho jedl za té jízdy v autě, zastav si na parkovišti, klidně, ideálně si nějaký hezky, zastav si na hezkém místě, vyle si z toho auta, kouky se tam do přírody a ten hamburger si vychutnávej. A opravdu on, když se, on jedl úplně to stejné jídlo a jakmile si začal, zastavil se nad tím jídlem, začal si ho vychutnávat, tak se to jeho trávení nesmírně zlepšilo. A potom na závěr řekl tomu Markovi Davidovi, už jsi si někdy vychutnával hamburger? že opravdu, když zjistil, že si ho má tak vychutnávat, jíst ho tak dlouho, tak řík, říkal, že to nemá vlastně uh, tak, takovou chuť, jakou, jakou by si představoval. Uh, další efekt, nebo další bod, tady je nocebo efekt. Všichni asi znáte placebo. Uh, nocebo je vlastně to samé, je to, když uh, třeba v dnešní době koluje kolem uh, spoustu, uh, spoustu takových, neřekla bych jako mýtů, ale je třeba, že lepek je největší zlo. A ačkoliv opravdu spoustě lidem ten lepek může škodit, tak nemůžeme to zahrnovat paušálně a lepek neškodí úplně všem. Nicméně, co se může stát, je, že ty lidé tak věří tomu, že ten lepek je opravdu tak špatný, že jim začne vadit. Oni si to sugerují a to tělo tomu uvěří a ten lepek jim potom, potom vadí. Takže právě proto je důležité, aby oni měli ty pozitivní, aby tam neměli negativní myšlenky, nebáli se toho, že jim některá potravina uškodí a mysleli, mysleli pozitivně. Teď vám tady mám pro vás takový úkol, který si můžete udělat doma. Zamyslete se nad tím, které potraviny si myslíte, že jsou nejzdravější a zároveň vám poskytují co největší potěšení. Může to být cokoliv. V tuto chvíli to může být třeba, já nevím, losos s nějakým zeleninovým salátem, a třeba za 14 dní to bude řízek s bramborovou kaší. Opravdu naslouchejte svému tělu, zamyslete se nad tím, co vaše tělo v tuhle chvíli potřebuje a kterou tu potravinu nebo to jídlo si po vás žádá. A vy si, když si to uvědomíte, tady to jídlo, které to zrovna je v tuto chvíli, zkuste si ho dávat v to období co nejčastěji a mějte z něj krásný pocit. Užívejte si ho, jste ho s tím, že dáváte tomu tělu svému to, co ono zrovna v tuhle chvíli potřebuje, co chce. A vy, když ho budete jíst s potěšením, tak ať je to opravdu jídlo, jaké chce, tak opravdu si z něj získáte ty živiny, které potřebujete. Stejně tak, vlastně, když vy si uděláte takovýhle seznámek jídel, které vaše tělo potřebuje, tak si udělejte i se zamyslete nad tím, které jídlo je, si nebo si myslíte, že, vám, že byste neměli jíst. Co je taková jako vaše největší prasárnička, kterou si rádi dáváte a bez které si třeba neumíte představit, třeba večer u televize nebo něco podobného. A mějte takhle tuhle jednu věc, zamyslete se nad tím. A vy, když si ji dáte, tak to nedělejte s pocitem viny. Vy si tu chvilku užijte. Užijte si to, že jo, tak teď si dám prostě tady to. To moje tělo to chce a užijte si to. A když tam nebudete mít ty pocity viny, že děláte něco špatného, tak ono vám to nebude škodit. Potěšení jídla z jídla zvyšuje absorpci živin, podněcuje právě tu klidovou reakci, zvyšuje to hladinu endorfínů, což jsou ty pocity štěstí a takového nadšení. Stimuluje to i mobilizaci tuků, takže vy vlastně, když budete jíst s tím potěšením a bez těch pocitů viny, tak vlastně i vy budete v podstatě hubnout, pokud potřebujete. Stres a úzkosti zase zvyšují produkci kortizolu, který snižuje pocit potěšení a máme potřebu jíst více jídla. Takže vy, když budete jíst s těmi výčitkami, s tím stresem, že teď jsem vlastně snědla něco, co, co jsem neměla, co mi uškodí, tak si tím stimulujete ten kortizol a budete nabírat, bude vám to zvyšovat ten sympatikus a budete více ve stresu. Metabolickou sílu potěšení aktivuje i důvěra. vy Když budete důvěřovat tomu, že to jídlo vám udělá dobře, tak zase podpoříte ty trávící procesy toho těla. Pokud jíte s potěšením, hypotalamus vyšle aktivační signály skrze parasympatiku s kesliným žlázám, mícnu, žaludku, střevům, slinivce, játrum a žlučníku. A pokud jíte s pocitem viny, hypotalamus vyšle aktivační signály skrze sympatikus, který spustí vylučování stresových hormonů. Tak jestli do bodu nasycení, to už jsem tady zmiňovala, že byste neměli vlastně překračovat tu, tu svoji záklopku. No a to by bylo dneska všechno. Tady mám citát, polovina nesnází strávením je ze špatného jídla a polovina z dobrého, což prohlásil takový český scénar, scénarista. Tak jo, tak děkuji za pozornost.